Vítám vás v dalším podcastu, do kterého jsem si tentokrát pozvala milou duši Marie Helen. Jejíž velkou vášní jsou masáže. Soustředí se na šiacu, reflexologii a tradiční čínskou medicínu. Marie je studnice vědomostí a nádherná bytost, která svými znalostmi a pečujícím přístupem pomáhá ženám nastartovat samouzdravovací schopnosti těla právě díky těm automasážím. A moc se mi líbí, že učí ženy, jak být více napojené na své tělo a jak umět číst jeho signály. To si myslím, že je v souvislosti s těhotenstvím a poporodním obdobím velice důležité. No a Marie kromě masáží také, že nám zprostředkovává i dietetické doporučení, u kterých vychází z teorie pěti elementů, což je po tisíciletí ověřený stravovací systém, který nám umožní být v souladu s přírodními rytmy. No a já právě jsem i zjistila díky tomu, že my jsme shodou okolností, když kdo ví, jestli to je nebo není náhoda, tak jsme právě s Marie obě element země a číslo 5. Takže já si myslím, že to náhoda rozhodně není. A jsem právě strašně ráda, že jsme na sebe prostě přes ten virtuální svět takhle narazili, protože já jsem pak Marušku poprosila i o nějakou spolupráci, to bylo skvělý, o tomu se ještě vrátím. A Marušku jsem tímto chtěla pozdravit hlavně, zeptat se, jak se má. Ahoj, Maruška. Já jsem moc ráda, že jsi mě pozvala do toho podcastu, hodně si toho vážím a jsem moc ráda, že jsem tady s tebou a se ženami, které poslouchají. Tak a já teda začnu první otázkou a to je, že vlastně ty jsi pojmenovala svůj projekt Tělo jako lékárnička a proč právě takto, co si vlastně třeba pod tím máme představit? Já se na tělo koukám jako právě na soukromou lékárničku, protože když my jsme schopné nebo schopní, protože muži mají tuhle tu schopnost taky, napojit se na svoje tělo a číst jeho signály, tak potom jsme vlastně nezávislí ve smyslu, že nepotřebujeme pilulky, nepotřebujeme chodit za lékaři, aby nám oni něco řešili. Nedáváme tu odpovědnost do rukou ostatních lidí, ale vlastně využíváme těch, jak já říkám, samouzdravovacích schopností těla. Například prostřednictvím masáží, ve kterých jakoby stimulujeme určité akupresurní body nebo přes reflexologii a tím vlastně odstraňujeme různé stagnace energií, energie, lymfa a krev potom proudí volněji a tak dál. Takže vlastně na to tělo se můžeme koukat jako na soukromou lékárničku, protože když mě někde něco bude bolet, tak to většinou znamená, že tam je nějaký problém, že tam je třeba stagnace, jak už jsem řekla, té lymfy, krve, energie a tak. A já když třeba si to místo budu masírovat, aniž bych věděla, o jaké místo se jedná, vůbec nemusím mít jakoby znalosti čínské medicíny, tak vlastně po čase já tu stagnaci rozmasíruju a bude tam líp proudit energie a to místo většinou je spjaté s určitým vnitřním orgánem, takže i tomu vnitřnímu orgánu se bude dařit líp a samozřejmě to potom bude mít i konsekvence následní, jo? Že třeba každý orgán má určité, když není ve své síle, tak má nějaké znaky, čímž se projevuje, když je právě v nerovnováze, tak i ty znaky potom vymizí. No, tak tak. Jo, prostě mně se to strašně líbí, jak se propojuje prostě všechno se vším, ten celostní přístup, protože i já se snažím v rámci té péče o těhotné ženy, maminky to takhle pojmout, ne zase z hlediska tradiční čínský, ale zase jinak, protože yoga je prostě celostní princip. Ale jak vlastně i ráda píšeš nebo o tom mluvíš, že tvou velkou vášně dotyk a já jsem si vyčetla, že jsi studovala šiacu v Madridu, v japonské šiacu, u přímého žáka od toho hlavního zakladatele, a teď neřeknu jeho jméno, zkus ho prosím říct ty. Já, na Mlíkoši. Tak děkuju. A tak jsem se právě chtěla zeptat vlastně, jaká byla ta tvoje cesta vlastně, protože jsi mi říkala před chviličkou, že jsi 10 let žila ve Španělsku, tak jak to všechno vlastně odkud kam, co začalo a tak dále. Já jsem se úplně na začátku mojí takový alternativní cesty začala věnovat čínské medicíně. Je pravda, že jsem čínskou medicínu začala studovat až poté, co jsem se
oficiálně studovat až po té, co jsem se dala na šiacu, ale moje cesta v čínské medicíně začala někdy před, kolik to je, no možná ještě víc jak 20 let. Já jsem chtěla říct 20, ale myslím si, že už jsem starší, takže víc než 20 let. A že jsem měla prostě zdravotní nesrovnalosti, měla jsem opakovaný záněty močového měchýře a tenkrát mě právě v tom pomohla čínská medicína. A mě to tak nadchlo, protože jsem vlastně trpěla, jak to většinou ženy mají, opakovaný záněty močového měchýře, čůráme krev, hodně nás to bolí, řeže nás to a tak dále. A hlavně to, co je, že se to opakuje někdy i třeba co měsíc nebo co dva měsíce. A lékaři na to většinou dají antibiotika, ale neléčí tu příčinu. Oni léčí ten následek a tím pádem ten zánět se tam potom vytvoří znovu a znovu. A tenkrát to trvalo asi 5 nebo 6 měsíců, kdy jsem pila ty lektvary a chodila jsem na akupunkturu a právě úplně od té doby tam nic není, jakože žádný zánět a nějaký prostě na zánět. A mě to tenkrát tak fascinovalo, jak to tělo vlastně se dalo do pořádku, že jsem si tenkrát koupila knížku první vlastně o čínské medicíně a bylo to čtení z jazyka. Protože v čínské medicíně se nejenom vyptáváme na to, jak ten člověk se projevuje ve smyslu, co ho trápí, ale i se sahá na puls, potom se kouká i na jazyk a čte se tak jako různě z obličeje a tak. A takže jsem se vlastně úplně jakoby nadchla tou knížkou a tam vlastně ta moje cesta začala. Ale potom studium jako takové, těch alternativních medicín, tak to bylo v Madridu. No. Takže jsi šla na 10 let teda do Madridu a pak jsi teď, ale někde jinde, teď jsi v Holandsku. Nejdřív jsem byla 10 let ve Španělsku a potom jsem vlastně rok a něco víc než rok a půl, tak jsem v Holandsku teďka. Že jsem vlastně těsně předtím, než se prostě celosvětově tak jako ten virus rozšířil, tak jsem vlastně utekla ze Španělska a přejela jsem do Hágu. Takže teď jsem v Hágu. No. No a ještě ty jsi vlastně tak trošičku už odpověděl i na jednu otázku, co jsem pro tebe měla přichystanou, a to je právě v čem ti, co ty si právě sama řešila, čím ti to právě pomohlo, což teda teď zmiňuje, že to byl ty záněty. A já třeba, když si pamatuju, když já jsem prošla první, jak to říct, takovou prostě seznamovací částí té, přesně přes jazyk a přes puls, taky jsem s tím prošla, tak je to vlastně potom, podle mě pro toho člověka, který o tom třeba málo co ví, tak je podle mě strašně důležité, aby ty věci pochopil, aby je pak dělal, aby vlastně pak chodil přesně na ty, protože tam byly snad jako 5%, nebo 5krát jsem musela jít podle mě na tu akupunkturu, aby to opravdu nějak jako nahodilo to tělo, aby se něco stalo. A přesně je tam pak jako ty další dílky, ty další jako pilíře, které tam jsou strašně důležitý. Měla jsi to takhle jakoby taky takhle, takový stejný proces a vlastně co všechno si ještě musela v rámci toho jako změnit, aby se ty věci daly do provozu, protože ono těch věcí přesně to celostní, není to jenom tak a teď změním jednu věc a ono se to všechno zase jako, jo, hned se to změní. Já si myslím, že to je obrovský proces pro to tělo. Tak jak jsi to měla? Určitě jo, s tím souhlasím a ono vždycky záleží na každém člověku a v jakým stavu je, co se týče zdravého způsobu, ať už jezení nebo způsobu života. Tak obecně, jestli třeba máme hodně nebo málo stresu, jestli máme málo nebo hodně spánku, jakým způsobem jsme třeba schopné se procesovat emoce, zůstávají v těle, nejsme schopné nebo neumíme to je uvolňovat a nechat je plynout, tak to má samozřejmě negativní potom dopad na tělo, i na vnitřní orgány. Je hodně důležité třeba, jakým způsobem jíme, spíš saháme po těch normálních ingrediencích ve smyslu základní potraviny, mrkev, jabko, rýže, a nebo si odvíráme prostě konzervy a průmyslově vyráběné potraviny. To, tam je obrovský rozdíl. Takže v mém případě konkrétním, tak tam to vlastně nebylo omezený 5 návštěvama, protože asi ten močový měchý chudáček byl hodně rozhozený. Takže jsem vlastně, tam docházela zhruba těch 5-6 měsíců,
A pravidelně jsem pila ty čaje. Tam jsem v tom jako byla hodně důsledná, protože myslím si, že čím větší je nerovnováha v tom těle, tím víc potom musíme být důslední a tím méně si můžeme dovolit přešlapy. Čím víc je závažnější ta nemoc, ale chronická, takže tím to víc musíme vlastně hlídat. Takže v mým případě, já jsem se už zdravě stravovala už pár let dopředu, já jsem se zdravou stravou zašla v nějakých 17 nebo v kolika. Takže tam nebylo až tolik, co opravovat, ale asi v tom těle tenkrát nebylo všechno úplně v pohodě, a takže vlastně pro mě ta cesta na začátku byla akupunktura a potom ty odvary. Taky se doporučují, ale vzhledem ke stresu a velkému rytmu života, teď hodně čínských terapeutů doporučuje pastilky, jakože slisování vlastně prášek z těch čínských, když je rozmixujeme, tak vlastně potom to člověk jenom spolkne a nemusí nic vařit. Tenkrát usmrdělo to hrozně a byly to prostě třeba dvouhodinový vývary. No. A prostě je vlastně spoustu, jako teď přesně, jak to říká, já to pamatuju, ale přesně já už jsem neměla ty byliny, že bych si to vařila, protože to bylo to přišlo v momentě, když už jsem měla oba dva kluky, já myslím, že když se zrovna narodil ten druhý právě, a přesně na tomto tělo bylo fakt hrozně. A měla jsem svůj achilovou patu dutiny, to mě prostě chytlo v těhotenství a to tam jelo a vždycky, když bylo tělo úplně oslabený, tak šup a už to tam bylo v těch dutinách. A já jsem přesně v ten moment, kdy jsem věděla, že mám mít, a když mám jít na tu akupunkturu, tam se přesně jakoby nahodily ty bodíky, aby to tělo se opravdu zase jako probudilo. A přesně jsem měla ty byliny, ale jaký množství, přesně, že jako ono to se bere fakt opravdu jako skoro až hrst těch, jako těch tobolek malinkatejch. A fakt si myslím, že to je přesně na tom odhodlání toho a přesvědčení toho člověka, že to je ta cesta a přesně to pochopení té věci. Takže jakože zaměřit se přesně na to a být důsledná, to si myslím, že je strašně jakoby důležitý. A tebe teda, tobě je ta věc celá, jakoby třeba, aby se to zlepšilo těch 5-6 měsíců, půl roku, takhle to trvalo. Ono závisí na tom, co se snažíme odstranit za problém zdravotní a potom i na základě, záleží na tomhle a záleží na tom, v jakém stavu ten člověk je. Jo, jak jsem řekla, třeba ten stres, spánek, strava, ale to jsou jenom pár věcí zmíněných. Jo, to je, tam je spousty faktorů. Jestli třeba maminka už je po porodu, nebo jestli je těsně po porodu, nebo jestli je to člověk, který ještě nerodil, jestli je to muž, jestli je to žena, jak aktivní je, třeba jestli sportuje, nesportuje. Jo, je tam spousty faktorů a taky závažnost toho rozhození, toho zdraví. Mm-hmm. Takže u někoho to může být záležitost třeba jednoho měsíce, u někoho to může být záležitost třeba dvou, třech let. Jo? Mm-hmm. Je to fakt hodně individuální, ale je pravda, že když já většinou doporučuju čínský byliny, tak já teda taky nedoporučuju to vaření. No, teď už jsou jako docela vymakaný ty formule, formule se tomu neřekne, no zkrátka ty směsi. Takže jako ty vlastně já doporučuju a po 10 až 14 dnech se lidi lepší o 70-80%. Ale potom potřebují ještě nějakou dobu pokračovat v braní těch bylin a postupně, když se jakoby ustálí to zdravotní prostě rozhození, tak pak ještě nějakou dobu pokračujeme a snižujeme tu dávku, aby to zase nesklouzlo na zpátek. Takže to je hodně individuální, je potřeba to prostě to individuální. Já to vnímám i třeba u mého muže, který tím taky prošel, on tím vlastně prošel přede mnou, tam to bylo akutnější, ale myslím si, že to bylo tak rok a půl, ale opravdu fakt dodržoval, ale hlavně teda stravovací věci. No. Tam byla velká změna ve stravování, co si tak jako nejvíce pamatuju. A tam byla opravdu viditelná změna na obličeji, na celé tělo. A pak si pamatuju, že přišel ke své terapeutce, která mu říkala, že by ho nejradši vzala na nějaké ty workshopy, jako takový ten ukázkový příklad toho, jak to může vypadat, když se fakt zakousne a jako opravdu to dodržuje. Ale má tam podle mě tu obrovskou motivaci, protože většinou to člověk dělá ve chvíli, kdy už nejde jinak. Že už to prostě je v takovém tom stavu, kdy opravdu, teď už prostě nemůžu dělat nic jiného, než pracovat na tom svém zdraví. Takže děkuji, že jsi mi to tak jakoby hezky rozbrstvila. A mě to vlastně dostává k tématu,
vlastně, jelikož se mi věnujeme, myslím, že převážně ženám, tak vlastně jak se díváš na dnešní současnou ženu, s čím tak jako nejčastěji podle tebe zápasí, jaký vidíš vlastně nějaký zásadní problémy vlastně v té péči o sebe, s čím vlastně třeba za tebou ty ženy opravdu, jak, když bys to takhle mohla jakoby z toho nadhledu vidět, tak co je takový největší, nejzásadnější problém toho? Já si myslím, že je to hodně o spěchání, o stresu a málo času sama na sebe, který nás vede k odpoutání se od sebe samé. Jo, je to, jak jsme začali rozhovor, tak říkala právě ty samouzdravovací schopnosti, ale já tyhle ty umím číst jedině tehdy, když já jsem vlastně, když umím číst ty signály toho těla, když jsem ve styku se svým tělem, když jsem ve spojení se svým tělem. A to si myslím, že je ten hlavní problém u většiny žen, například bolestivá menstruace. Samozřejmě můžou tam probíhat nějaké zánětlivé procesy, může tam být třeba i endometrióza a další věci, které můžou začít tu bolestivou menstruaci. Ale i ve velkých případech, velké procentu žen, je to o tom, že jsou vlastně odpojené od svého ženství. Nejsou ve styku se sebou samým. A takže to já vidím, jako že tam je ten stres, hodně lidí, nebo hodně žen, ale i lidí obecně, je tam, jsou tam úzkosti, hodně je to o psychickém rozpoložení té dané ženy, které se potom následně objevuje právě na tom fyzičnu. V té čínské medicíně my říkáme, že teďka nevím, jestli 70 nebo 80% nesrovnalostí zdravotních začíná psychikou. Protože v té čínské medicíně říkáme, že tam je hodně velký úzký vztah mezi emocemi a mezi tím, co se nám zdravotně děje. Protože třeba, když se koukneme na konkrétní jednu emoci, naštvávání nebo bublání a tak, tak to je hodně záležitost jater. A když nebudeme vyjadřovat emoci v steku, tak nám to bude zahřívat ta játra, takzvaně zahřívat. A to potom má různý zdravotní nesrovnalosti, třeba bolest hlavy, zejména za očima, bolestivá menstruace a tak dále. To znamená, v té čínské medicíně říkáme, že v emocích je to gro, ten začátek většiny zdravotních nesrovnalostí. A to já vidím právě u těch žen taky, že prostě se snaží stihnout miliony věcí na jednou a nemají příliš času na sebe. Jako chápu, je to utopie v dnešní době, zejména pokud má žena už rodinu, tak je to utopie mít hodinu, dvě denně na sebe, zejména pokud jsou ty děti ještě malí. Ale byť i pět minut naprosto vědomí přítomného okamžiku, když já hodně často to doporučuju, když třeba jdeme čůrat, tak aby prostě jsme na tom záchodě ještě po tom čůrání byli třeba minutu, dvě, když to máme fakt hodně a nestíháme a pořád jde ta pozornost ven a nikdy se vlastně jako kdyby nedosycujeme my, protože pořád řešíme něco venku, tak si tam dává takovýhle, já tomu vždycky říkám, jako časový kapsičky nebo bublinky a ty laskavý bublince časový se nějakým způsobem opečovat. A tak jako kdyby si resetovat ten systém, jo, sklidnit se, protože ten stres je detonátor číslo jedna ke spoustě zdravotních problémů. Takže ta odpojenost, ten stres, jakoby nedostatek času sama na sebe, to vidím jako hodně velký jmenovatel spousty žen, fakt. Mě tam samozřejmě napadlo tak tisíc otázek k tomu, protože tam to přesně souvisí, jako ať už prostě, no, velký téma menstruace, potom ještě i právě ty emoce a tak, ale k tomu se ještě, když tak dostaneme. Ale když teda se vztáhnu jakoby k tématu těhotenství, protože to je ta věc, kterou já se zaobírám maminkami po porodu, tak ještě to předběhnu a je tam to téma otěhotnění. Myslím si, že to je docela teď časté, že ženy nemůžou otěhotnět a není to otázka toho, že by byly nějak zdravotně indisponovaný nebo ve ty vyšetření vycházejí vždycky dobře, je to mladý pár a je to všechno jako
když jste zdraví, tak jako, jo, prostě to nejde. A pak je tam zase téma o umělého oplodnění. Jo, je to prostě takový začarovaný kruh. Jak ty se vlastně díváš na tuhle tu problematiku a případně vlastně jak to, jestli třeba se tebou i s tímto ženy chodí a jak to třeba ty s nima řešíš? Já se hodně na to, co se děje s tělem, koukám právě přes tu čínskou medicínu, protože kvůli něčemu je tady těch 5 nebo kolik 1000 let má vlastně hodně dlouho sahající kořeny. Řeší spíš ty chronické záležitosti. Takže já z ní hodně vycházím a ona se vlastně kouká na člověka jako na celek, ale zároveň se koukáme na ty znaky, na ty příznaky, jak se projevuje vlastně nerovnováha v jednotlivých orgánech. Takže já hodně často mluvím právě o orgánech. Ne kvůli tomu, že bych chtěla člověka separovat na jednotlivý kousíčky, ale že můžeme zacílit a opravit jako kdyby nějaký orgán, který samozřejmě souvisí s ostatními orgány v té medicín, že tam je ten pentagram, že těch 5 prvků. Nicméně, to, co já hodně vidím, je právě ten stres, to nezastavení se. Může být ta žena úplně v pohodě, mladý pár, jak si řekla, ale je tam přesně taková ta odpojenost od sebe sama. Někdy je tam hodně velký tlačení na pilu a když se ta žena do toho jako neuvolní, protože kvalita ženská je být otevřená, uvolněná, plynout, zatímco ten muž je zaměřený na cíl. Když to teďka v této společnosti, nechci říct, že to máme naopak, že muži jsou zaměřený pořád na cíl, ale vlastně je to jako tendence i ženská, že hodně jsme v tom výkonu. Uh-huh. A to, co já mám, jakoby, že to vidím, že když jsou ženy právě víc a víc ve výkonu, tak jako kdyby víc a víc nosily ty kalhoty a mín sukně. Ve smyslu, že tam prostě není až tolik rozvinutá nebo otevřená ta ženská energie. A to se samozřejmě potom odrazí i na fungování celého těla, i schopnosti otěhotnit. Takže to vidím jako jednu velkou rovinu, když tam třeba je právě ta odpojenost ženy od sebe sama, od svého ženství, případně tam je ještě ten obrovitánský faktor toho stresu, který teda rozhodně nepomáhá ani mužovi, ani ženě. Takže to je jakoby jedna rovina, kdy tam opravdu nic jako kdyby nenajdeme zdravotně, že fakt ten pár je v pohodě, tak jako proč ne, že? No a potom druhou rovinu, tak ta je spíš zaměřená právě na ty orgány, kdy hodně často, to jsem viděla jako vícekrát, že třeba problém může být v různých orgánech, které potom způsobí právě neschopnost otěhotnit. A hodně často se to týká ledvin. Ledviny v té tradiční čínské medicíně spadají do elementu voda, z těch 5 elementů, tak element voda. A je to právě i ta gynekologická oblast. Jo? Gynekologická oblast ledviny a močový měchýř spadá do vody. A když ledviny nejsou ve své síle, tak hodně často se tam vidí i třeba neschopnost buď otěhotnět, anebo už žena otěhotní, ale neschopná je donosit miminko, že tam dochází často k potratům. Tyhle ty dva příklady jsou hodně spjaté třeba s tou schybějící, zahřívající energií ledvin. Jo? V orgán, třeba konkrétně v těch ledvinách máme energii yin, což je ta studená, ochlazující, a yang, to je ta zahřívající. A když mi vlastně nám chybí ta energie yang v ledvinách, ať už mužovi anebo ženě, tak se tam může vyskytnout právě neschopnost otěhotnět. A potom v té ženě je to i o neschopnosti donosit to miminko, když chybí yang ledvinám. To znamená, tam je potřeba vyřešit ten orgán, aby se to miminko prostě buď počalo, anebo donosilo. Jo? Takže je tam jakoby více rovin, může být i za neprázdněná, jak se to řekne, zahrnutá v tom slezina, která zase dělá jiný jakoby zdravotní nesrovnalosti a to může být taky příčina. Tam by bylo spíš neschopnost otěhotnět, než neschopnost donosit miminko. Jo? Bych nešla úplně do hodně velkých detailů. Tyhle dva orgány tam jsou jako hodně velkým jmenovatelem, když se nedaří otěhotnět. No. Takže pak je to
otázka, že upravuješ, ať už je to třeba, nevím, je to o bylinách, nebo je to o tom akupunktuře, nebo je to pak hlavně o tom, hlavně teda neodinomace, ten odpočinek a v podstatě taková jako terapie, bych řekla. Přesně tak. Hmm. Já hodně právě proto jsem se vlastně vrhla při studiu těch holistických věcí na více věcí najednou, protože v tom je ta velká síla. Když my budeme cílit na nějaký zdravotní problém jenom třeba akupunkturou, tak je to super, jo, už i to hodně pomůže, ale když do toho dáme ještě masáž a když do toho dáme ještě byliny a změníme stravu, no tak neplodnost nemá šanci. Tak jo, takže vždycky tam jakoby vidím rychlejší výsledek a trvanlivější, nebo prostě, že to funguje zkrátka líp. A takže je, záleží na tom, s čím ta žena přijde, jestli je potřeba jí v uvozovkách jenom sklidnit, zbavit jí stresu, naučit jí odpočívat a tím pádem, aby tam našla ten prostor k tomu se propojit sama se sebou a jakoby posadit se nebo otevřít se do toho ženství, anebo jestli je opravdu problém na, funkční na těch orgánech a ty je potřeba doplnit. Já ještě jednou opakuji. Ze západního hlediska tam s tím orgánem třeba není vůbec nic. Ale právě z toho východního, jak se koukáme na ty energie a to, tak tam právě může být nějaký problém, který potom řešíme buď akupunkturou, nebo těma bylinama. Shiatsu je taky úplně super, nebo jakákoliv jiná masáž, ta reflexka třeba, protože tam se taky pracuje s energií a vlastně používáme energii toho člověka k tomu, abychom ji rozpohybovali. To znamená, nejsou tam v podstatě žádné, jakoby, není tam žádné předávkování, protože vždycky pracujeme s aktuální energií toho člověka, kterou můžeme buď rozhýbávat, anebo ji případně jakoby zvedat, nebo jak to říct. Ale proto je třeba masáž, samozřejmě v adekvátní míře, vhodná i pro úplný malilinkatý miminka. Protože vždycky, pokud budeme mačkat jemně, tak vlastně, no zkrátka, že pracujeme s energií toho daného človíčka, takže ji můžeme ublížit. No. Mm-hmm. A pracuješ jakoby jenom s tou ženou, anebo celkově třeba s tím párem? Já se teda zaměřuju na ženy. Takže pracuju se, ale vím, že třeba Maruška Nussbaum, tak je právě jedna žena, která pracuje takhle taky v onlineu a je to teda Češka, ale bydlí v Německu a ta hodně, vlastně její náplní je pomáhat ženám respektive párů s velkostí a tak různě těhotenství a tak dále. Tam má jako hodně tohleto téma, že to je vlastně její hlavní téma. A u ní vím, že třeba i studuje motilitu, prostě pohýbání těch spermí, kolik tam je, jak jsou vytvořené a tak dále. Takže určitě, pokud je problém, tak vždycky je lepší se kouknout na obě strany, protože ne vždycky je problém v ženě samozřejmě. Právě. Jo, tak to je hezký, že to přesně zase jakoby máš takový všeobjímající a že to je opravdu jako po těch všech stranách, protože si myslím, že když jsem já měla tu možnost se setkat s ženami třeba, které toužily po miminku a nějak se to třeba nedařilo, tak se mi tam vždycky propojoval ten jeden prvek, nebo vždycky to mělo takový leitmotiv, prostě, který provázel ty ženy a to bylo opravdu, že jsou hodně v tom výkonu. Že jsou opravdu v tom jako a vlastně to z nich šlo hrozně i cítit, jo? Že mají takový podprahový jakoby stres, což už samozřejmě pramení z toho, že teď to nejde, že jo? Tak to už se jakoby kulminuje, to je obrovská koule prostě starostí. Ale jsou to většinou ženy, které jsou opravdu v té mužské energii hodně. Jo, že tak máme samozřejmě obě dvě, ale opravdu tam převažuje ta druhá rovina. A to je těžký, já jsem, že to je jakoby takový proces, to je fakt terapie a myslím si, že to je těžký pro tu ženu jako najednou jako jít do toho zjemnění, dovolit si vlastně jako být té své jako roli, i když tam máme furt ty dvě energie, ale prostě opravdu si uvědomit, no asi to prostě i o tom, že bych mohla být víc té jemnosti, takže si myslím, že to je jako velký proces, ale
pak se to, pak když vidím, že se to třeba jako povede, tak je to prostě krásný, protože během těhotenství zase ta žena jde úplně do toho zjemnění, většinou to tak jakoby je, což je prostě za mě takový přirozený, naprosto přirozený proces, protože tam může ta zodpovědnost přece jenom za dva, tak je to vždycky jako vidět a já mám pocit, že když ta žena má zodpovědnost jenom sama za sebe, že na sebe prostě neumí být jakoby, je tady otravuje moucha pořád, ale že tady jakoby, že na sebe nechce být hodná, nevím, jak to mám popsat, víš, že vlastně na sebe neumíme být tak hodný, jako když už sobě máme ten další život, to je prostě, to je asi nějak jako generačně možná nějak jako daný, že nám nebylo prostě předáváno to umět odpočívat a prostě do práce a nemít pocit, že prostě bez práce nejsou koláče, mně to tak jako přijde, nevím, co myslíš? Jo, určitě, moc s tím souzním, je to možná i ta generační záležitost. Dá se to třeba i hezky vysledovat, jakým způsobem k sobě většina lidí, nejenom žen, ale i obecně, si myslím, že i muži, k sobě jako promlouváme. Že hodně často se říká, takhle by si přece nemluvila s tvým nejlepším přítelem nebo kamarádkou, ale sebe tak častuješ, jo? Že hodně žen, který ještě jako nepřijmuli sami sebe a třeba nemají až tolik rozvinutou tu sebelásku a přesně to přijetí sama sebe, tak třeba i nesnesou pohled do zrcadla, že jsou hodně na sebe kritické. A přitom, když by stejným způsobem vypadala jejich kamarádka, tak určitě nebudou takhle kritický. To vždycky tam jsou ty naše ptávači a ty, jo, u nás v hlavě. Takže s tím já moc souzním. To, co jsi říkala. A k tomu těhotenství, protože jsem to načala na začátku, že jsi mi vlastně připravila ten příspěvek o harmonickém průběhu těhotenství pomocí akupresury, vlastně pomocí té automasáže, tak to chci jenom tak jako zdůraznit, že jsi připravila fakt moc hezký příspěvek, ať už který ženám vlastně pomůže s tématem bolesti, úzkosti, strachu a i teda pomoci miminku na svět, tak to je moc hezký. A možná si říkám, jestli bys nám trošičku třeba neodhalila nebo neukázala nebo nenaznačila ženám, jak třeba pracovat s nechutenstvím, což je pro ten první trimestr velice častý. A některé, ale ženy to mají třeba i jako i celý těhotenství. A já si myslím, že to ženě bere opravdu hrozně energie, protože třeba s tou, myslím si, že třeba když někdy něco bolí, tak to je taková nárazová věc nebo ta hlava, tak to je vždycky bolí, nějaký důvod to tam jako má, ale to nechutenství, to je takový jako, to k tomu může patřit. Někdo to třeba ještě víc dere do hloubky, že to ještě víc propojuje jako s tím, jak ta žena opravdu se třeba stravuje i předtím. Nevím, jestli v tom i ty vnímáš různé tyhle ty spojitosti, že to není třeba jen tak, že to nechutenství má prostě třeba každá žena opravdu z nějakého důvodu. Jestli se to třeba dá i takhle jako nad tím přemýšlet a případně jak s tím třeba i pracovat s tím nechutenstvím. Já tam vidím dvě roviny, které bych jakoby mohla doporučit ženám. Nemám vysledováno, jestli se ty nevolnosti, případně nechutenství, spíš pojí na ženy, které se třeba nestravovaly úplně zdravě a teď prostě jsou těhotné a tím pádem samozřejmě tělo se snaží maximálně dát tomu miminku to nejlepší, co může. A tím pádem, to nemám vysledovaný, jo? Jestli v těchto těch případech se objevují více případů toho těch nevolností a nechutností. Když se třeba ta žena nestravuje úplně jako dobře a ty jsou vyráběné potraviny a tak, to nevím. Ale každopádně to, co se doporučuje, když je v té čínské medicíně, když je hodně právě pocitu na zvracení, nechutenství a jakýkoliv záležitostí žaludku, který je třeba na vodě, jo, prostě tak existují datle, které se jmenují jujube. Jujube. A vypadají jako normální datle, ale jsou takový trošku do červena. A když se dají dvě datličky a povaříš je s kouskem zázvoru 15-20 minut, tak to je odvar, který se potom může popíjet v rámci dne a který právě nádherně sklidňuje žaludek a zároveň mu dává sílu. Přesně tenhle ten nápoj se doporučuje nejenom těhotným maminkám, nastávajícím maminkám, ale doporučuje se i lidem, kteří nejsou schopní ráno pozřít nic. Protože normální je se vzbudit,
a mít hlad na snídani. Ale je spousty lidí, kteří nesnídají, protože říkají, že nemají hlad, že nemají chuť. Ale je to kvůli tomu, že vlastně ten střed těla náš, to znamená žaludek, slezina a slinivka, což jsou tři orgány, které podle té čínské medicíny spadají do elementu země, tak v tomto případě, když nemáme chuť na snídani, respektive nám je nevolno v těhotenství, tak to znamená, že máme ten střed, tu element zemi, oslabený, že nemá příliš velkou sílu, protože i zpracování potravy, i trávení je určitý energetický výdej. Ano, dá nám to energii, protože čerpáme z toho jídla, ale zároveň potřebujeme použít naši vlastní energii k tomu, abychom to jídlo zpracovali. Mm. A když ten střed tu energii příliš nemá, tak tam není ani ta chuť. Takže tohle ten nápoj jujube, dvě datle s kouskem zázvoru povařit a nemá to žádný kontraindikace ve smyslu, že by se to muselo nějak třeba na týden vynechat nebo to, může se dlouhodobě a tak tohle to bych moc doporučila a potom mám pocit, že jsem to dala i do toho taháku, zmiňovala k tomu bonusu, tak mám pocit, že jsem to tam dala. Je to zkrátka bod akupresurní, který mám vyzkoušený nejenom na nastávajících maminkách, ale i na dětech a na komkoli, kdo má jakoukoliv jako nevolnost, ať už co se týče těhotenských nevolností, nebo když třeba něco špatného sníme, anebo když cestujeme v autobuse, je nám blbě, tak to se naměří od vnitřní strany zápěstí, ať už levého nebo pravého, tak jak máme ohyb vnitřní strany zápěstí, tak tam přiložíme tři naše prsty, respektive tři prsty toho dítěte, když je špatně, a mezi šlachami, který vlastně prochází prostředkem našeho předloktí z vnitřní strany, tak ve vzdálenosti třech prstů tam je protizvracecí bod. Zvracecí bod, to si vlastně proti nevolnosti, proti žaludku na vodě a tak dále. Tak tyhle ty dvě věci bych úplně s klidem kombinovala u jakékoliv nastávající maminky a pozorovala změny, jak vlastně se cítí poté. Jo, děkuji moc. To si myslím, že fakt, protože ženy to některé opravdu mají i delší dobu, než jenom ten první trimestr, takže a to je opravdu něco, co bere tu energii úplně strašně a pak vlastně to má celý jako následek na ten den a je to takové jako to. Ale napadla mě ještě jedna věc, čím myslím, že ženy taky v těhotenství mám pocit, že se jim to jako zmocní, protože všeobecně to těhotenství má takový jako, nevím, jestli to je dár, ale spíš jako umocňuje to, co tý ženě vlastně úplně dobře jako nefungoval už před tím těhotenstvím. Opravdu, ať už je to jako svalová věc, jo, tohle všechno tam vždycky vidím, že když něco bolí tady, tak to bude ještě víc bolet, pokud se to neřešilo. Nebo téma pánevní hodna a tak. Ale třeba ženy, které mají migrény, protože téma migrény je docela, já to pořád nevím, jak to jako uchopit, protože to je tak strašně, to přijde, že to je takový velký otázník, kde jako vzniká, proč to vzniká, jak se ty díváš vlastně na migrénu, jako takovou vlastně, ať už třeba i v těhotenství, ale jak to jako vnímáš ty vlastně, co je taková jako možná, jestli to má nějakou jako jednu příčinu, nebo jestli to je opravdu tak jako i geneticky, víš, jako jak to vnímáš? Migrénu. Určitě to nemá jednu příčinu. Z mý vlastní zkušenosti ne, že bych já trpěla na migrény, ale právě s klienty to řeším, nebo klientkami. Tak tam je více rovin. Můžou být ty migrény tensionální, jakože je problém zkrátka s fyzickým svaly na krku, zádový svaly a tak dále, šíje je hodně tuhá a tak dále. Takže vlastně to napětí potom stoupá po té zadní části krku až do occipitální oblasti, což je vzadu pod lebkou. A to nám potom může způsobovat právě bolesti hlavy, které můžou jít až do migrén. Ale pokud to jsou migrény, které jsou jako fakt hodně těžké, kdy třeba je tam i zvracení, světloplachost, nesnáším zvuky, potřebuji být ve tmě a tak dále, to většinou není záležitostí až tak jakoby problému s napětím, s přílišným napětím svalovým, ale je tam zase ten orgán. A tím orgánem jsou většinou játra. Protože když játra, jak jsem řekla, jsem se zmínila, že by mohla být zahřátá, jo? Když třeba nevyjadřujeme příliš snadno vztek nebo naštvání a dusíme to v sobě, tak ta emoce
po nějaké době začne jakoby zahřívat ta játra a když tu emoci nevypustíme a pořád to v nás bude bublat, tak ta játra se budou víc a víc zahřívat. A bude tím takzvaně narůstat ten jaterní oheň, který se následně může právě projevit tím, že bude stoupat směrem nahoru a způsobovat ty bolesti hlavy. Bolesti hlavy pocházející nebo migrény pocházející z těch jater by se spíš projevovaly za očima, případně na spáncích, což by měl na starosti zase žlučník, ale játra se žlučníkem spadají do jednoho elementu, takže je bereme jako jednu takovou bublinku. Takže v tom případě je potřeba pracovat hodně s těmi játry, sklidňovat je, hlavní je vyjadřovat emoce. Z toho nejsme schopné před partnerem nebo rodiči, nebo já nevím kým, kdo nás jakoby, tam pošťuchuje, tak vlastně v osamotě dostat tu emoci ze sebe. Ať už tím, že začnu tančit, bouchat do polštáře, křičet, malovat takhle tuškou, nebo malovat, jakože drtit pastelkou do papíru, prostě ta zloba ze mě odešla. Případně, což doporučuji ještě víc v tom těhotenství, to je přece jenom období zjemňování, takže žádný takový velký jako dupání, řvaní a tak dále, možná nejsou na místě, tak v tom případě je výborná metoda dopisů, to určitě ženy znají. Každý den si napíšeme, co nás štve, kdo nás štve, čím nás štve, pak to takhle složíme, dáme to do obálky, už se k tomu nevracíme a další den se vrátíme buď k tomu stejnému tématu, pokud nás pořád ještě štve, anebo otevřeme jiné téma, které taky nás tak jako zahřívá vnitřně. A vlastně postupně někomu to může trvat týden, někomu to může trvat půl roku, podle toho, kolik tam těch prostě věcí máme k řešení. A tím se vlastně vyevakujeme, nebo jak to říct, zkrátka to vnitřní jde pryč z nás, že jo? Že jo, vypustíme ho, nebo vypustíme nějak. A pak se to může spálit, nebo se to může rozcupovat, pustit to po řece a tak. Takže to je takové jemné, taková titrace vlastně, že to nejde do katarze, což by bylo právě takový třeba... Takový rituálek. Přesně tak, takový rituálek si udělat. Tak... To třeba, jsme šli o migrén až tady do rituálu, ale ono to se souvisí, jo. Takže jo, na každého funguje něco jiného, že jo? Ano. Takže třeba konkrétně ta játra, ta hodně můžou, mám x příkladů právě s klientkami, kterým jsme se zaměřili na ta játra, když teda měli migrény, měli to hodně vždycky před menstruací, jo? Že třeba museli i třeba den, dva být úplně prostě mimo, protože zvraceli, bolela je hlava tolik. A vlastně jsme se zaměřili na ta játra, pročistili jsme ten jaterní oheň, rozehnali jsme ho, tam jsme teda používali byliny, a mají prostě klidnou menstruaci. Takže jasně, takže tam je takový to vlastně taková práce, ta žena si musí sama vlastně sama sebe dotazovat, co je ta její věc, co je vlastně ta, v podstatě na tu příčinu si musí vlastně tak trošičku jako přijít sama, ale pak se to, když podle mě to objeví vlastně, kde se to potlačuje pořád, tak si myslím, že pak to jde krásně, jakoby hned jako čistit. Což už teď krásně na to asi na to jakoby nadhodila my, protože navazujeme na menstruaci, kterou zase ženy prožívají různě. Každá máme nějakou jinou délku, intenzitu. Myslím si, že teď už jako téma cykličnosti už je docela jako známé, už víme, co to je prostě ta cykličnost, jak tak trošičku pracovat s tou menstruací před, během, po, co nám dávají ty jednotlivé období, stišení a je ta energie a tak. To si myslím, že tady tu cykličnost nemusíme probírat, ale vlastně jak se třeba díváš právě na to, když ta žena opravdu má právě ty bolesti velké, právě má třeba jako opravdu intenzivní tu menstruaci, která je fakt jako paralyzuje vyloženě, že opravdu prostě leží a nemůže nic. Někdy přesně, jak říkáš, obrovská bolest hlavy a vlastně to paralyzuje. Tak jak se díváš třeba jakoby na tohle, dá se s tímhle jakoby pracovat, když už to má v podstatě třeba takhle od začátku, je to zase nějaké téma přesně nevyřešených věcí sama v sobě a tak? Jak to vnímáš? Určitě tam může být jakoby záležitost psychiky nebo nevyřešených věcí sama v sobě, ale často se s tímhletím právě setkávám u žen, který zase to vztahnu na ty orgány, který třeba konkrétně, jak jsem říkala o těch játrech, ten jaterní oheň, tak ten může způsobovat nejenom bolesti hlavy,
případně zvracení migrény a tak dále, zejména před menstruací, ale může způsobovat i velmi bolestivou menstruaci, může způsobovat obrovský premenstruační syndrom, kdy se nám nalévají prsa, nalévá se nám podbřišek, je citlivý a hlavně je tam taková ta popudlivost, taková ta velká podrážděnost. No, vzniká nálad, jakože najednou vyletíme jak čertík z krabičky a pak se jako sklidníme, jo. Takže ta velká změna nálad, to je právě, když stagnuje energie v játrech, případně tam je jaterní oheň, který právě nás tak jako zahřívá. Játra jsou hodně spjatá s bolestivou menstruací, ale není to samozřejmě jenom ta jedna jediná příčina. Hodně často je to, jak jsme se zmiňovali právě na začátku, že je to o nepřijetí ženství. Jo, že spousty žen, který začnou pracovat s cykličností, tak přejdou z bolestivá menstruace, která mě naprosto vyřadí, do už mě nebolí, protože tam právě není ten boj. Vždycky, když je tam ten boj, tak je tam asi energie, která jde jako kdyby proti. Jako třeba, když máme nějaký bojový umění, nevím, jestli v karate nebo v čem, tak vlastně jdeme tou pěstí nebo nějakou prostě částí těla a že narazíme, nebo u boxu třeba, že jako jeden do toho druhého narazí. Když to mám pocit, že se to jmenuje aikido, to bojový umění, kdy my vlastně využíváme energie toho spolupracovníka, spoluhráče, protihráče a tím vlastně použijeme tu jeho energii a uděláme nějaký prostě bojový cvik s ním. Jo, takže tam vlastně není ten náraz a právě proto, když se, možná je to jako takový nepředstavitelný příklad, ale když se naučíme pracovat s tou cykličností a právě přijímáme tu svoji ženskost, tak už nejdeme proti. Jo, nebojujeme a to já vidím, že tam je vlastně ten velký jakoby zlom v tom úzkosti žen, že tam je tohleto. Nebo to může být třeba zase záležitostí té stravy. Pokud je hodně prozánětlivá ve smyslu třeba ty průmyslově vyráběné potraviny, cukr, věci, které prostě nejsou řazené do té zdravé výživy, tak to potom, protože menstruace je přirozený zánětlivý proces a tím pádem, když my se budeme stravovat prozánětlivě, tak když se bude blížit menstruace, respektive už ta menstruace bude, tak se ten už přirozený zánět mnohem více zvýší, mnohem více zesílí, protože ho jako kdyby podpoříme těma zánětlivýma potravinama. Nebo u žen, který třeba mají nějakou nesrovnalost se střevy, třeba celiakie, Crohnova nemoc, nebo jakékoliv jiné zánětlivé procesy. Ty jsi třeba zmínila, když ve tvém druhém těhotenství jsi měla záněty dutin, to je taky zánět, který je v těle, nebo záněty mandlí, prostě jakýkoliv jiný zánět máme v těle, neřešený. Tak v té menstruaci, tím, že to je vlastně, jak jsem řekla, přirozeně zánětlivý proces, tak se to tím jako kdyby potenciuje, jakoby, že se to zvedne, ten zánět. A může se tím pádem objevit ta bolestivá menstruace, protože prostě ten zánět způsobuje bolest. Že? Když nás prostě si natlučeme koleno, tak tam je taky třeba nějaký zánětlivý proces. Takže to je tohle. A potom jsem se ještě chtěla zmínit o nejenom bolestivá menstruace, ale říkala se třeba, že ta žena jako krvácí hodně, že jí to úplně jako vyřadí, nejenom třeba co se týče bolesti, ale mnohdy jsou ženy právě jako kdyby vyřazené z provozu i třeba tím obrovským množstvím krve, který odchází, protože samozřejmě krev, ta obsahuje železo. A když máme málo železa, tak obecně se říká, že prostě trpíme na chudokrevnost. No a co to je chudokrevnost? Či prostě, nebo jak se projevuje mimo jiný chudokrevnost? Že jsme bledí, ale i že jsme děsně unavení. Takže hodně často je to o tom, že když vlastně ztrácíme hodně krve, tak velmi často ty ženy trpí potom dlouhodobě na chudokrevnost a tam je hodně potřeba se zaměřit na doplňování energie sleziny. Protože podle čínské medicíny ta slezina je ten orgán, který vyrábí v těle krev. Čím lepší bude složení našeho jídla ve smyslu základní potraviny, jo, jak jsem to zmínila, ovoce, zelenina, oříšky, obiloviny, luštěniny, případně maso, ryby, tak
a budeme se vyhýbat těm odpadům ve smyslu průmyslově vyráběné potraviny a tak, tak vlastně tím líp budeme působit na tu naši slezinu. Nebude jí to tolik unavovat. Pokud je hodně oslavená, tak se třeba vyhýbat syrové stravě, syrové zelenině, ovoce a tak dále, protože to zatěžuje slezinu. A tím pádem je potřeba u té silné menstruace si hodně hýčkat i slezinu, protože je to vlastně takový začarovaný kruh, že pak musí ještě víc vyrobit té krve. A to mě teď připomnělo, že přesně po tom porodu se doporučuje ta dlouhovařená slepice s tím, teď jsem to zapomněla, taková směs je to čínská, těch bylinek, co se dává do toho vývaru. Nevzpomeneš si, jak se to jmenuje? Nevzpomenu. Vím, že ne. Se hodně dává třeba lopuchový kořen. Určitě tam je slzovka, nebo mohla by být slzovka v té směsi. Mm-hmm. To je taková úplně, to je taková maličkatá směs, má to takovou velkou bobuli a teď se na to základ, něco se základem. Ale je to teda jako síla, je to fakt jako kdyby si vařila něco na víně a je to fakt jako opravdu síla. A to se přidává do toho vývaru z té slepice a tam je to přesně jako z těch důvodů přesně jak jako píšeš. Ano. Doplnění vlastně ty krve, což pořád mně přijde, to je úplně zázračná jakoby věc, což teď mě možná napadá, když jsou ženy vegetariánky, tak aby tu krev vlastně doplně, tak co by v tu chvíli třeba po tom porodu pro ně bylo. Jde to i jakoby, jasně, máme zeleninový vývar, ale jak teda jakoby dodat tomu tělo, když to není ten kostní vývar? Přesně tak. Tam je to mnohem složitější. U vegánek a u vegetariánek je to obecně mnohem složitější, než u ženy, které jedí maso. Protože pokud je nerovnováha ve slezině, hodně velká, když je ta slezina hodně oslabená, tím pádem nedokáže vyrobit tolik kvalitní krve a může se teda tím pádem objevit buď velmi silná, a nebo naopak velmi slabá menstruace. Bledost v obličeji, hodně velká únava a tak dále, zažívací potíže, nafukování bříška, tak vlastně se hodně doporučuje na takovýto nakopnutí, aby zkrátka jsme té slezině co nejrychleji udělali dobře, tak se tam právě doporučují ty masové vývary, zejména z kostí. Mm-hmm. Ale pokud je žena vegánka, vegetariánka, tak to se tam samozřejmě doporučit nedá. Tím pádem jde to mnohem pomaleji, ale jde to. Pomaleji to jde ve smyslu, že se potřebujeme zaměřit například na zelené listy zeleniny, protože ty svým složením vlastně jsou stejný jako náš hemoglobin, akorát jeden atom nebo prostě jedna ta složka tam je jiná než v tom chlorofilu. Je to prostě stejný chemický složení, takže čím víc zelených listů budeme jíst, tak tím víc si budeme jako kdyby vytvářet dobrou krev. Ale samozřejmě je to běh na dlouhou trať, to tak rychlý jako u toho masa. Další potraviny, které třeba doplňujou krev nebo podporujou slezinu a tím pádem doplňují krev, jsou kulaté a sladké zeleniny typu dýně, sladká brambora, cibule, květák, můžeme třeba i tu brokolici tam přiřadit, potom jsou výborné jáhly, jáhlový kaše ke snídani, úplně výborná záležitost právě na slezinu. Hodně je pro ní důležité, abychom tepelně upravovali ta jídla, protože cokoliv je studenýho, ona si jako kdyby musí zahřát a teprve pak to zpracuje, protože slezina je ta, která jakoby tráví v úvozovkách té čínské medicíně. Takže co nejvíc jí hýčkat třeba dlouhým varem, jo? Třeba tu kaši ke snídani, neudělat to žádný instantní prostě rychlovky. Nechce to třeba i hodinový var, někdy se doporučuje třeba i dvouhodinový, aby opravdu to jídlo naakumulovalo teplo, jako fyzicky prostě, že se to dlouho vaří a to udělá dobře té slezině. No, vyhýbat se maximálně cukru, protože to jí zase naopak oslabuje. A když se vzpomenu třeba léto a když se třeba jakoby na to snídaní někdo dělá smutí, tak jak se třeba díváš na to smutí, protože to je úplně rozmixovaná, že ho, může to být i zelenina samozřejmě, avokádo a tak, ale jak se třeba díváš na tohle, nemusí to být vložně studený, ale není to úplně zase třeba teplý a je to navíc jako rozmixovaný, tak jak tohle třeba vnímáš?
Tak, je tam hodně, záleží na konstituci daného člověka, respektive jakým způsobem se cítí v danou chvíli. Představ si člověka, který, jsou to dva lidi, jeden je šéf podniku, který je červený v obličeji, pořád se naštvává, bolí ho hlava, čertík z krabičky a je takový jako ohnivej a červený v obličeji hodně, tak ten i v zimě by si měl jíst ty zeleninový saláty a pít si ty smoothie, protože ho potřebujeme schladit. Jeho organismus je příliš přehrátý a zejména teda ta játra. Ještě, když máme křehkou osobu, ať už ženu nebo muže, ale řekněme ženu, která je jako věchýtek, prostě hubenionka, bledionka, moc nemá masa, prostě je taková křehonka, tak i v létě by tuto ženu měli bychom jí zahřívat. Protože prostě, když jí dáme studený, nebo ani ne studený, ale prostě smoothie, tak jí to ochladí. To znamená, vždycky je nejvíc důležité si kouknout na to, jakým způsobem ten člověk se zrovna má, a jako vycházíme z té konstituce, ale i konstitučně třeba se to může měnit. A teprve potom vlastně my doporučujeme, jako kdyby na míru, ty potraviny. To znamená, smoothie je výborný v létě pro ty, kteří jsou v pohodě teplotně, nejsou zimomřiví, a v zimě i pro ty, nebo i v zimě pro ty, kteří jsou právě jako horkokrevní. Mm-hmm. Takže nic proti smoothie bych jako neměla. Mm-hmm. Je tam jenom potřeba se zaměřit třeba na to, pokud má někdo oslabenou slezinu, tak tam je dobré se vyhýbat maximálně té syrové stravě. To znamená i smoothie, protože to je syrová strava. Takže je to hodně dobrý se jako vždycky nacítit, když třeba mám tu oslabenou slezinu, napiju se, tak potom pozoruju, jak se cítím, jestli mi to třeba ochladí, jestli to nafoukne bříško, jestli se potom cítím unavená, jestli se mi jako vypne mozek ve smyslu, že se tak nesoustředím, protože to je taky záležitostí hodně sleziny, že jakoby nám dává takovou ten fokus, jo? Že se můžeme soustředit, tak... Prostě vlastně být hodně vnímavá k tomu tělu pořád. Je to vlastně od toho, že pokud fakt jako si toho nakládáme hodně, tak prostě vlastně nikdy nepoznáme, co teda vlastně nám pomáhá, co vlastně nás jako odtěluje od sebe a od toho prostě od toho zdraví, bych řekla. A tím možná trošičku i už to je vlastně i to téma maminek, že jo, který tu energii opravdu jako hledají, prostě lapají po dechu a tak. A samozřejmě je to hodně individuální, ale vlastně bys měla třeba vypíchnout pak jako ty zásadní věci vyloženě třeba maminky malých dětí, kde teda chytat tu energii univerzálně v podstatě, když to může být samozřejmě souvislost přesně zase s vnitřními orgány, tak jak bys to viděla vlastně ty podle toho svého, zase podle svých zkušeností. Spousta krát už se doporučuje, když miminko spí, maminka spí, ne, že maminka uklízí, ne, spí, aby načerpala energii, jo, že v mý generaci, nebo jako maminky naše, tak ty to tak prostě nedělali, protože se o tom nemluvilo, že jo, takže je potřeba, aby maminka co nejvíc odpočívala. Takže to je, co se týče odpočinku. Je hodně taky potřeba, co se týče stravy, aby dbala na to, aby měla z čeho čerpat energii, protože jak jsme si řekli, že z té stravy čerpáme prostě palivo, takže je potřeba, aby se za prvé neodbývala v té stravě a za druhé, aby neodbývala ve smyslu, teď mám miminko na starosti, na sebe zapomenu nebo sebe neřeším, je potřeba miminko řešit. Ano, to je potřeba, ale řešit je taky potřeba tu maminku, aby prostě mohla, že jo, tím miminkem pak něco. No. Takže nezapomínat jíst a hodně je důležité, jak kvalitní to jídlo je, protože tak kvalitní, ona potom bude mít v úzovkách tu krev a tak kvalitní, nebo tak velkou potom bude mít tu energii. Jo, že když bude, protože když se koukneme na únavu, a teď nemyslím jenom po porodu, ale obecně únavu, když se koukneme na člověka, který je permanentně unavený, tak hodněkrát je to právě z nedostatečné energie sleziny anebo ledu. Můžou tam být i jiný orgány, ale tyhle ty dva jsou úplně nejčastější. A co se děje s porodem? Ledviny, když se narodíme, tak máme určité množství energie v těch ledvinách, která je nám do vínku daná, a máme tu takový kyblíček energie. A z toho kyblíčku my postupně odčerpáváme, až se dostaneme do stáří těsně před zemřením a v kyblíčku už máme jenom jednu kapku a pak zemřeme. Takže to je záležitostí ledvin.
A potom máme ještě jeden kyblíček, který se permanentně doplňuje a zase se vyprazňuje podle toho, jakým způsobem my se k sobě chováme a jak žijeme, jak se stravujeme, jak pracujeme se stresem, jestli spíme dobře, dostatečně a tak dále. A když se nám nedostává v tom druhém kyblíčku, když o sebe nepečujeme tak, jak bychom měli, tak tělo musí fungovat a ledviny jsou hodně velkým motorem pro to tělo, takže si sáhneme do toho prvního kyblíčku a tím si jako kdyby podle těch Číňanů zkracujeme svůj život. A tohleto, tak, a to jsem řekla kvůli tomu, že ten první kyblíček, ta do vínku nám daná energie, ta se třeba odčerpává u mužů, se říká v té čínské medicíně, že se odčerpává každým orgazmem. A proto třeba taoisté vlastně nechávají cirkulovat, že se jako před vlastně nevyvrcholí, ale těsně předtím to utnou, aby si tu sexuální energii vlastně pořád nechali v těle, aby proudila. A u žen se odčerpává tato novinku nám daná energie ledvin. Každou menstruací u nás ty orgazmy můžeme dělat, ale každou menstruací a potom právě porodem. Takže po porodu je hodně důležité se starat o ledviny, protože ledviny, to je element vody, to znamená, to je gynekologická oblast a tím pádem je potřeba se starat o ledviny a zároveň o tu slezinu. Takže hodně důležitý je třeba, co se týče té stravy, tak nejíst věci přímo z ledničky, protože to oslavuje jak slezinu, tak ledviny. Dělat hodně vývary, třeba z luštěnin, z kořenové zeleniny, které jsou právě výborné na ledviny, nejenom na tu slezinu, jakože vývar, ale ledviny tím hodně taky dostanou energie zkrátka. Takže to je čistě stravy a potom hodně důležité je prostě odpočívat. Což právě si myslím, že pak dochází k tomu, že tam spousta žijou maminek, to začne zahánět tím jednoduchým cukrem, a což jako někdy si přečte člověk, no a to palivo pro ten mozek, tak to je ten cukr. Ale teď jako jaký ten, ale co to jako za ten cukr? Víš, to prostě tak bych možná bylo dobrý trošičku jako osvětit, jaký ten cukr teda je dobrý pro ten mozek. Jasně, určitě, jako já to chápu, že prostě člověk tak jako sahá po tom rychlém cukru, protože nemáme energii, tělo křičí, dej mi jídlo, no tak to nejjednodušší je sahnout po nějaký čokoládový tyčince. Ale to je vlastně běh na krátkou trať, nebo jak to říct, jo? Že to ne, my potřebujeme běžet maraton, ne sprint. Takže tyčinka řeší sprint, ale my potřebujeme doběhnout až nevím kam. Takže cukry je potřeba jíst ty složitý. Jo, to znamená třeba v té zelenině sladký jsou právě složitý cukry, nebo složitý se myslím řekne, v obilninách, ale samozřejmě v celozrnných obilninách, ne, že vezmeme prostě bílou mouku, která je zbavená té obilky, to znamená, není tam vitamin, minerál a tak dále, je prostě úplně okleštěná, v podstatě jíme jenom škrob, to je prázdná kalorie, prázdná energie, která nám, tam ještě zalepí ty střeva. Tak. Bata, takže bata tomu říká. To je bata taková. Bata. Jo, přesně tak, ano. No. Takže je hodně důležité jíst právě ty základní potraviny a pokud chceme jakoby dodávat třeba ty cukry v uvozovkách, tak si zaměřovat na obiloviny, luštěniny, které taky obsahují cukry, a sladkou zeleninu, nebo obecně zelenina, ale hodně ta sladká, protože tam má samozřejmě cukru víc. Ale to jsou přesně ty cukry, které jsou výborné pro to tělo, protože to tělo si je potom umí samo naštěpit. To s tím krásně umí pracovat. Ale to, co se stane, když sníme něco, co má tu rychlou tyčinku, ten rychlej cukr, tak nám to vlastně vyhodí křivku cukru v krvi, nám to hodí nahoru a pak samozřejmě slinivka udělá svůj práci a pam a srazí nám to dolů. Jenže nám to srazí dolů ještě pod tu míru, která je ta optimální. Takže zase jdeme do té únavy a zase jdeme pro tu čokoládu, aby jsme teda měli tu energii. Když to ty složitý cukry nám tu křivku nevyletí tak nahoru, je to pozvolný zpracovávání vlastně těch složitých cukrů a zároveň i pozvolný odbourávání nebo štěpení těch cukrů. Takže mnohem později máme hlad, zejména pokud to budeme třeba kombinovat s nějakými oříšky, což je tuk,
a zároveň bílkovina, anebo bílkovinami, ať už rostlinnými typu tempeh, tofu, anebo těmi živočišnými, tak vlastně tím ještě zpomalíme vstřebávání toho cukru, tím nám to jako díl vydrží ta energie. No. Jo, já jsem to tak jako chtěla podpořit tuto teorii, protože je jasné, že to je rychlé, že nemá maminka ten jako čas, ale ono to vlastně přesně, no je to krátkozraké, no, že je tam ta tendence prostě se tím zahltit a pak tam podle mě ještě vzniká taková ta jako opravdu podrážděnost, protože to prostě jako vystřelí to někam, jako to kafe, že jo, to tam jako vystřelí, ale pak to jde jako hrozně rychle dolů a je tam, myslím si, že ještě větší jako tíhnutí ke stresu a úzkostem a tady těm, že už to jde do ty psychiky zase. A teď se dostávám krásně k tomu tématu té psychiky, kterou si už jakoby hodněkrát zmínila, přesně jak nám ta psychika ovlivňuje ty naše vnitřní orgány. No a když se pokáže, když jsem mluvila o té psychice a o těch emocích, tak prostě si říkám, no jo, ale jako jak to mají ty, pak ty lidé jako hypersenzitivní, do kterých se počítáme my dvě, protože v tomhle jsme si také jakoby našli se shodou okolností. stejný takový další prvek. Ale v tomto případě vím, že ty už to víš o sobě delší dobu, nebo respektive, já to nechci nějak jako odznačkovávat, že to je nálepka, jo, to vůbec ne, ale jak ty to vlastně jako vnímáš už v rámci toho, jakoby, co to pro tebe ten pojem znamená, ta vysoká citlivost, jak jsi to vlastně u sebe třeba jako zpracovala nebo objevila a vlastně jak to potom v důsledku konečném vnímáš, v rámci právě těch vnitřních orgánů, protože takhle, když vlastně se o tom povídáme, tak ty emoce, jako které jsou opravdu u těch senzitivních, jakoby vysoce citlivých lidí opravdu jako veliký, tak jak se vlastně takový člověk pak může jako ochraňovat, víš, jako jak vlastně se sebou v tomhle tom smyslu jako pracovat. Takže to je parádní otázka. A pokud se mi zapomene odpovědět na nějakou část, tak to přihlaš, jo. Já tam skočím. Protože je to jako obrovitánský téma, ta hypersensitivita. A je potřeba, ptala jsi se třeba na to, jak já ji vnímám, tu hypersensitivitu a co to vlastně pro mě znamená. Měla si tam i nálepky, že nemáš ráda nálepky a já si tohle taky mohla podepsat. Já taky nemám ráda jako nálepkování. Ale je pravda, že ta nálepka hypersensitivita v mém případě mě aspoň osobně hodně pomohla v sebepřijetí, že jako nejsem rozbitá, že jsem jako normální, akorát prostě to vnímám jinak než zbytek populace. A zároveň pro mě ta nálepka hypersensitivita tam automaticky přidala další nálepku, která je laskavost sama k sobě. Protože já jakmile vím, že jsem hypersensitivní, tak mnohem víc dávám pozor na to, jakým způsobem já se chovám v rámci dne, respektive do jakých situací se dostávám, respektive z jakých situací sama sebe zachraňuju. Protože já, když o hypersenzitivitě nebudu vědět, tak tím pádem třeba nebudu vědět to, že jako hypersenzitivní člověk potřebuju víc hodin spánku, než člověk, který není hypersenzitivní. Protože my dostáváme těch vjemů za den mnohem větší počet, než lidi, kteří hypersenzitivní nejsou. Například, jenom jeden příklad, máme mnohem širší periferní vidění. Když by si se to periferní vidění zúžila, tak prostě jenom vidím, já nevím, od sofa až já nevím pokaď. Když to já, když se ho rozšířím, tak vlastně zaznamenávám, jde mi do mýho nervového systému mnohem víc stimulů, který potom můj mozek a tělo a tak dále musí zpracovat. A to je jenom jakoby koukání. Pak máme sluch, pak máme čich. Takže nejenom, že nám toho chodí víc než ostatním lidem, my si prostě všímáme i detailů, kterých si normální člověk vůbec nevšimne, ale zároveň k nám přichází mnohem ve větší hloubce, míře. Jo, třeba konkrétně vůně, respektive smrady, vnímáme mnohem intenzivnější než zbytek populace. Takže já, když vlastně tohle o sobě vím, tak odejdu třeba dřív z nějaký situace, která už pro mě přestává být příjemná a ve který bych si, pokud bych tu nálepku, ta laskavost, hypersenzitivita neměla, bych si říkala, no ale ostatní tady jsou, Pepička tady je a Pepíček tady je a Jarmilka tady je, no tak tady taky musím být. No nemusím. Můžu se jakoby vyhýbat. Takže mě tady
šimrá chlup, tak já si ho chci jít. No, to je přesně ono. Pohod, já tady pořád odháním mouchu, takže klidně se tam podrbej. A to přesně. A mě třeba, jako já, pokud se mi dostane vlas, nejhorší jsou dětský vlásky, nebo prostě jemňoulinký, protože to není vidět. A dostane se ti to pod tričko, no to je děs. Já jsem se mnohokrát už na veřejnosti slíkla z trička. Někdy teda nenosím podprsenku ven, tak tam je to jako blbý, jo, ale když teda mám, tak slíknou stryčka, protože to je takový lechtání a to člověk, který není hypersenzitivní, který nemá tak jako citlivou tu kůži, to prostě jako, proč no. se slíknou. No. Ne, ale to jsme, pro mě ti to ještě do toho teď skočím, protože tam, že nemáš podprsenku, tak to je třeba u mě jako tak rok stará, přesně tam, no tak ten rok, co to tak jako vnímám, to svoje téma, rok a půl, já už jako nesnesu na sobě nic upnutého. Ano. Jako, prostě pro mě se to nějak, já nevím, kde se to stalo, ale v nějakým bodě se stalo to asi fakt s tím tématem toho objevení té senzitivity, že prostě tohle bylo pro mě i během třeba cvičení, já už ani nemůžu mít skoro jako legíny, jo? Že já už tam vnímám takový jako se svázanost. A to je, jako kdyby se otevřela fakt ještě víc ta vnímavost, nebo jako kdyby mi někdo řekl, tak a už můžeš, jako už můžeš naplno prostě být v podstatě opravdu jako ve své kůži, ve své podstatě, což je hrozně jako osvobozující, si tak pořád něco nevyčítat, protože s tím se tak jako, promiň, si takhle skočila, ale... Ne, v pohodě. No, takže chlup. Jak jsem právě řekla na začátku, že jí vlastně tu hypersenzitivitu vnímám i jako větší laskavost sama v sobě a taky, že já sama sebe nevnímám jako ten mimozemšťan. Jo, že vlastně jsou ostatní lidi, kteří mají tyhle ty znaky a takže vlastně se jako kdyby víc přijímáme a zároveň se jako kdyby víc omlouváme nebo se chápeme víc ty naše projevy, jo, třeba legíny nebo typicky sevřený vlasy do culiku. To tak jako tahá všude, no děs, jako. Teď jenom rozpoštěný, no. Culik taky někdy, ale bueno, takový gumičky jemňonký. No, jakože se tam jako mnoho víc zvýrazní přesně. Až mi to jakoby fakt říkám, no jo, ale kam máš tohle, jako víš, že když třeba ty si to, nevím, jak dlouho třeba tohle u sebe pozoruješ, já to tak opravdu jako, ne, že bych to o sobě nevěděla, ale nevěděla jsem, že se to takhle dá i pojmenovat a že to je něco, čím opravdu jako tady je, jak se říkala, těch 20% třeba obyvat, jakož to je jako popsaný a vyzkoumaný, ale jak jsme si říkali, že máme pocit, že to, já samozřejmě je nás víc, ale vlastně jak s tím dál jako, když přesně jakoby ty se chceš projevovat vlastně tak, jak ty potřebuješ, ale zároveň vidíš, že to všichni jako házejí za hlavu. Taky to je ta jedno. A my to máme opravdu jinak. A v tu chvíli si právě jakoby podle mě dostaneš do té schýzy toho, tak jo, ale teda jako buď se jako začneš sama sebe začneš si to jako vyčítat nebo si říct jako, ježiš, já jsem nějaká vadná nebo něco. A přesně taky to jako tak bych se měla nechat jako opravit. Jako to s tím opravením, to jsi mi jako by takhle poňoukla. A v tu chvíli je tam ta emoce, je tam prostě něco jako a už tam podle mě jde i do toho ten stres nějaký. A jo, jako jak s tímhle vlastně jako pracuješ v rámci toho, aby přesně, aby ti to jako vlastně nepřilezlo přes, aby to jako nepřilezlo přes tu hlavu, jo, aby to nebylo jako vlastně, jak já nerad říkám, že to jako moc, že jsem moc, anebo jsem málo, jo, to je pořád jakoby ten balans. Jako kdyby se nesrovnávat s těma ostatníma lidma, protože to stejně vůbec nikam nevede. Já nemůžu chápat tebe, protože nejsem ty, stejně jako ty nemůžeš chápat mě. Můžeme se jenom přiblížit k tomu, nebo snažit se o to, se pochopit, ale stejně, já vlastně nepocházím z tvojí rodiny, necítím to, co cítíš ty. Takže vždycky, když budeme posuzovat dalšího člověka, nebo když někdo bude posuzovat nás, tak je to jenom kvůli tomu, že vlastně nezná, není v našich botách, nezná naší circumstances, jakoby okolnosti. Okolnosti. A takže je tam jednak to nesrovnávání a jednak to, já fakt to jako ještě jednou zopakuju, protože pro mě to, nebo aspoň pro mě, to byla ta ingredience, která mě přivedla na ten klid. Na ten klid, na to sebepřijetí, na to, že vlastně tam právě není to srovnávání, není tam takový to bičování ve smyslu, no ale přece tady musím ještě zůstat v této situaci, protože všichni ostatní tady jsou, tak jako nejsem přece divná, tak bych tady jako měla být, nebo bych měla sníst cosi. To je ta sebelaskavost. Já vím, že už jsem tady zmiňovala, ale když já jsem laskavá sama k sobě, tak
prostě nebudu dělat věci, které jsou v rozporu s tím, co já cítím a nebo co potřebuju. A není to o tom, že jsem nějaká fňukna, která prostě nesnese tady něco. To samozřejmě, přesně. Že to je to slovo taky, jo, že taky to jako... Přesně, ale OK, tak dobře, no. Tak teďka prostě, já nevím, jestli byly někdy nějaký... jakoby vyzkoumání, průzkumy, kolikrát třeba cítíme, slyšíme, vidíme víc než normální populace. Řekněme 10x, já nevím, jo? Jenom příklad, 10x. Tak teďka, když by třeba chom dali nějakou hlasitou hudbu, kterou ten člověk nesenzitivec snese, tak ji 10x osolíme. No tak jak se ten člověk bude cítit? Jako takhle mu to bude drnčit ta hlava a potom bude chtít utíct z té místnosti nebo z toho koncertu a bude chtít být v klidu. A to je přesně to, co máme my. My to máme prostě mnohem víc jakoby... Prostě posunuté to máme. Nesílený. Přesně ten práh té citlivosti máme, nevím, jestli vysoko, nízko, zkrátka, no. Že sneseme, jo, že máme prostě tak. A jakýkoliv komentář od člověka, který by nás jakoby nálepkoval, no, že ta fňuká, nebo ta to nevydrží a tak dále, tak jasně, OK, tak to je prostě jeho vnímání, protože já jsem o tom přemýšlela, když jsme se právě o tom bavili dopředu, že bychom mohli otevřít tohleto téma těch senzitivců, tak jsem si říkala, no krásný příklad by byl třeba uvést roztopenou žárovku, která je horká a každý člověk má různě tlustou kůži na těle, ve smyslu. Třeba tady, na předloktí, ji mám hodně jemnou, zatímco třeba na bříškách prsků taky, ale třeba konkrétně na patě, tak tam bude hodně tvrdá ta kůže u většiny lidí. Takže když máme rozpálenou žárovku a dotkneme se tou patou, tak nás to nepopálí. Zatímco já, když se dotknu tady tím, tak au, au, au. A hypersenzitivita ani není tady o tom, ale je miminkovská, čerstvě narozený miminko, který má tu kůži úplně jemnou. A to si přibliž k té žárovce. Takže ten, co nám říká, ty nefňukej, tak to je právě ta pata. Tak pata nikdy nemůže cítit to stejné, co cítí kůže miminka. A v tom já vidím ten velký rozdíl, jo? Že on vychází z té tlustý prostě kůže. Na hroší kůži, má prostě hroší kůži. Ano, přesně. A ty stimuly se k němu nedostanou tolik, co k jemnému prostě člověku. A pak přichází podle mě i ten, pak začíná podle mě ten filtr. Ten filtr na vztahy, no prostě na lidi, na ty situace. Ano. Úplně splav, mám pocit, jako věcí, který na jednu stranu to bylo jako fakt strašně osvobozující si ty věci jako přiznat, přijmout, pracovat s nima, že takhle to je a fakt to není špatně. A nejsem moc nebo málo a že je dobrý prostě si to jako přiznat tak, že hold, mi někde není dobře a je dobrý i to sdělit a vlastně neříkat, víš, já jsem teď takhle, tak já už nemůžu se s tou kamarádi, ale prostě jako vnímat to, že když to cítíš pořád, tak moucha, tak vlastně je dobrý to opravdu jakoby si jakoby najít tu svou cestu, i když se to třeba nemusí tím ostatním líbit, že jo? Protože vlastně jsme my ti, kterým by se to mělo nejvíce líbit, že jo? A vlastně být na sebe hodný a přesně takové to, což ty maminky pak podle mě taky mají oko všeobecně, taky to, aby o mě nikdo něco neřekl a přesně, abych jako se zavděčila všem, protože přece já chci pomoct všem. A to je vlastně dost jako podobný jakoby téma, ale myslím si, že u toho našeho tématu je ještě víc jako vygradované tím, že právě si myslím, že se dokážeme rozdat v rámci toho ještě našeho tématu. Já dokážu vydat jako a pak vždycky říkám tak jo a teď jako ale mě to brát, je to brát. Takže to mě taky možná zajímá, jak to máš, protože děláš vlastně online, ale nevím, jestli děláš i jako živě s lidmi, jestli ti to jakoby, protože jsi jako s tou naší jako hypersenzitivitou, ten online je ti v tomhle asi blíž, že tě to tak jako míň víc, jak to máš tomhle, s tom, jak to rozděluješ? No, je pravda, že onlineu je to pro mě jako kdyby bezpečnější prostředí ve smyslu, že tam si to přesně můžu já dávkovat a navíc tam třeba konkrétně není cit nosem.
Je to, když za mnou přijde klient, tak tam ten cit nosem je. A mnohdy ty klientky prostě chodí a jsou naparfémovaný a mě to příjemný není, ale nemůžu nic říct. Prostě jakože můžu, ale... To by bylo kontraproduktivní. To by bylo dost blbý, že jo? Hmm. No, takže ten online je svým způsobem jednodušší v tomhle tom pro sensitivní lidi. Ale je to přesně o tom, no, o těch hranicích, takhle ještě si říkala, napadlo mě tam termín hodná holka. Jo. Že vlastně, když my máme, a to má spousty žen, že máme prostě hodnou holku, tak se snažíme zavděčit, snažíme se jakoby vyhovět těm ostatním, hlavně, aby oni se měli dobře a jako neprotestovat a tak dále. Ale kde jsme my? Takže s tímhletím já třeba taky jako se snažím hodně pracovat, protože samozřejmě taky ji mám. ale je právě takový osvobozující třeba stanovovat ty hranice, protože teďka nevím, tyjo, to umím prostě jenom v té španělštině, pardon, já prostě tam mám jednu větu a teďka to neumím, že si tak nevadí. To já nepřeložím. Jdu valgo. Valgo. I'm worth it. Že za to stojíš, jo. Stojím za to. Máš nějakou sebehodnota. Taky mám nějakou hodnotu, jo. Nejsem jako člověk, kterýho by mohli ostatní lidi zadupat do země. Taky jako tady můžu se prostě postavit a mám jako ve světě svý místo. Jako každá rostlinka, no tak asi ne každá, protože ne všichni přežijou, ale bueno, tak. Jo. A pak teda, takže chceš být teď vlastně v tom onlineovém světě a vlastně živě už třeba jako nevedeš žádný třeba jakoby ani už workshopy nebo něco. Když jsem žila ve Španělsku, jak jsem právě vedla. Vedla. Jsem právě studenty, že jsem pracovala v té šijacu škole a měla jsem tak jako různě prostě studenty, kterým jsem předávala ty svý znalosti a zároveň klienty, který ke mně chodili na šijacu, čínskou na jehličky a doporučovala jsem jim ty byliny. No a pak, když jsem sem přejela, tak vlastně jsem přejela právě den předtím, než se jako zavřelo všechno se tak kvůli tomu virusu. A takže jsem vlastně přejela za prací, ale nemohla jsem pracovat. Pak se to otevřelo, takže jsem měla jako poměrně dost klientů, se jako nakupili, prostě si jako řekli jeden druhýmu a najednou jsem měla prostě plno. No a pak byl zase další lockdown, takže se musela zastavit všechno. A teď vlastně poslední dobou se věnuju jako hodně intenzivně tomu onlineu. A protože mi přijde, že taky můžu přijít jakoby k více ženám ve smyslu, že měníme životy. Jo, ať už chceme nebo nechceme, ale prostě ty životy ostatních lidí měníme k pozitivnu, no, k tomu dobrému, k tomu lepšímu. A tím, že vlastně máme třeba onlineový kurzy, nebo třeba tím, co zdarma sdílíme na sítích, tak to se prostě dostane i třeba k tisícům lidí, který potom mají prostě lepší život a v tom teďka já vidím ten smysl, že teďka aktuálně se spíš zaměřuju právě na ten online. Takže vlastně v tom onlineu, tak klidně řekni, jakoby, co třeba je tvoje taková největší projekt, jakoby, co vlastně nabízíš v onlineu. Já mám jeden mega projekt, ze kterého jsem naprosto nadšená a ty zpětný vazby, který mi chodí od žen, to je prostě nádhera. A jmenuje se to Roční průvodce ženy. A je to právě, že to vychází z čínské medicíny, je tam několik druhů masáží, třeba to šijacu, akupresurní body, reflexologie, lymfatické masáže. Mm-hmm. Tak se tam zabýváme i stravou, co právě jíst a čemu se vyhýbat, abychom si ozdravili nebo dali do síly ty naše vnitřní orgány. Aromaterapie tam je, bylinky tam jsou, je tam prostě spousty různých věcí, které já jsem studovala, kterým se věnovala, věnuju se a tak to vlastně předávám v takové zhuštěné formě a vybrala jsem vlastně to nejdůležitější, co já jsem se v těch aktivitách naučila, studovala a předala klientům. Tak jsem vlastně vytvořila roční program a v každém měsíci toho ročního programu si vždycky věnujeme jednomu orgánu, to znamená, já vždycky řeknu,
jak se pozná, když je v uvozovkách porouchaný ten orgán fyzicky, emočně a tak dále. No a potom se tomu orgánu věnujeme z různých hledisek, co se týče stravy, bylinek, různých typů masáží a tak dále. A takhle si vlastně projdeme celý rok, takže vlastně jakákoliv zdravotní nerovnováha, protože vždycky ta zdravotní nerovnováha dříve či později, pokud s ní nic neděláme, tak se odrazí v nějakým orgánu nebo v orgánech. Takže vlastně po celém tom roku už má člověk dostatek vlastně znalostí a schopností samu sebe si pomoct i samozřejmě členům rodiny, protože to je prostě pro celou rodinu. Takže to je můj největší projekt. No a teď na čem pracuju? Pracuju na, na lůnu ve smyslu, teď zrovna vytvářím kurz, který bude mluvit o důležitosti adekvátním stravováním v rámci čtyřech fází našeho cyklu, protože každá ta fáze potřebuje jinou věc. Nějaká fáze je depurační, jiná fáze je, že tam potřebujeme dodávat to železo, vápník a já nevím co, další fáze je, že potřebujeme zvlhčovat sliznice a tak dále. Jo, takže v rámci stravy můžeme tomu tělu pomoct, aby například jsme bojovali s tím, jak jsem zmínila, ten přirozeně zánětlivý proces v rámci menstruace, tak bychom předcházeli zánětům a to se dá taky korigovat v rámci stravy. Samozřejmě ne 100% žen to bude fungovat, ale obrovské většině žen ano. Když upravíme stravu, tak vlastně ten průběh menstruačního cyklu pak bude jemnější, laskavější. Takže na to pracuji teď. No. Je, to je hezký, to je hezký. No já si myslím, že to prostě ta strava, to tam hraje obrovskou roli, což mě teďkom napadá, jestli jsi vlastně příznivkyní nějakých takových těch jako jarních podzimních očist. Jestli to vlastně vnímáš jako pro tělo, že to je takový to nárazový, jo, a pak říkám, že by to zase mělo potom jako tak a pak zase budu jíst tak, jak jsem jedla předtím. A někomu se to třeba povede malinko, ale jak to vnímáš, když je to prostě takový to a teď, já nevím, kolik týdnů prostě se budu očišťovat. No, to si myslím, že moc fungovat nebude, ve smyslu. Hodně dobrý je dělat očistu na jaře, ale jemnou. Na jaře, protože přecházíme ze zimy, kdy jsme třeba měli vydatnější stravu, více tučnou, protože prostě k tomu ta zima vybízí. A potom, abychom na to jaro naskočili s tou jarní, lehkou, otevřenou energií, tak je dobrý tomu tělu pomoct a trošku ho depurovat. Ale říkám trošku. Jo, v té jemnosti, aby to bylo. Protože jakmile my se do čehokoliv, ať už je to očista těla, změna jídelníčku, dieta nebo cokoliv jiného, když se do toho pustíme příliš z hurta, tak to stejně není běh na dlouhou trať a my potřebujeme ten maraton, my nechceme sprintovat. To znamená, nejsem příliš příznivcem obrovských očist, protože to stejně za prvý, podle mě, to moc nikam nevede. A za druhý, pokud je to tělo hodně zanesené, tak je vždycky lepší, abychom šli postupně. Protože jakmile my to tělo budeme hodně očisťovat, tak se do oběhu krevního bude dostávat hodně toxických látek, pak se nám budou zatěžovat játra, která, ty toxické látky musí vyndat z těla a tak. Takže vždycky je lepší, jak jsem říkala, ta titrace, jakože postupně, než kách udělat nějakou velikánskou věc. Je vždycky lepší po celou dobu roku se zaměřovat na zdravou stravu a držet to zhruba, říkám vždycky tak jako 80% jíst zdravě, to znamená ze základních potravin, jak jsem už řekla, ty obiloviny, luštěniny, maso, zelenina, ovoce a tak dále, oříšky, velmi důležité, a semínka. No a potom prostě ten zbytek 15-20, u někoho 25%, trošku jako prasátko, no, když jako potřebuje. Ale hlavně, aby tam byl ten základ. Protože ten základ udělá, že si vyrobíme tu dobrou krev, tu kvalitní krev, budeme mít energii a tělo už potom prostě z té čokoládičky a nějakých dalších brambůrek a já nevím čeho, tak to bude jenom okrajová záležitost.
prostě aby gro bylo to zdraví. A tím pádem potom nemusíme mít žádný nějaký těžký, složitý očistní kůry ani na jaře, ani na podzim, ani nikdy. Prostě přirozeně my jíme v rámci toho cyklu roku, jíme víc třeba zahřívající stravu, víc tučnou, víc, že nás to víc zasytí v rámci zimy, případně i podzimu můžeme začít. Zase naopak odlehčenou, hodně salátů, blanšírovaná zelenina na jaře a hodně syrové stravy, pokud nám to ta slezina dovolí, Takže je lepší jako naslouchat rytmu té přírody a vlastně stravovat se podle té konstituce, respektive toho, co je to tělo, co potřebuje v dané chvíli a zároveň ta sezónnost. A to je vlastně tím pádem projdeme rokem bez toho, aniž bychom to museli nějak někde dohánět. Jo, je to přesně takový to, jako, že to chceme vlastně jako zachránit na nějakou dobu, pak to stejně vlastně ve většině případů je to pro ně, jakoby je to velký úkol. Mně přijde, že když tam je to slovo úkol, tak už je to prostě povinnost, něco, co musím a měla bych. A tohle je třeba pro mě zase jako takový ten byč, který si myslím, že ty maminky speciálně, že to bylo prostě poslední věc, kterou jakoby by potřebovali. Takže moc děkuji, že to zmiňuješ. A já se na závěr tě chci tě zeptat právě, jak teda ty vzhledem k tvé konstituci a všem těm elementům a tak našim, jak si ty dobíš tu energii, vlastně jak čerpáš tu energii ty? Já ji hodně čerpám z klidu, ze samoty a z jemnosti. Ať už se kouknu na cokoliv, ať už je to jemnost v jídle třeba, že jediný, co já jako používám, je mořská sůl a sojová omáčka. Vlastně nemám různý, možná jako bylinky taky, ale tak to je jemná chuť ve smyslu, že nepoužívám různý takový ty tabaska, dochucovače. Prostě, aby to bylo jako fakt jemný, takový miminkovský jídlo zkrátka. Takže jemnost na talíři. Jemnost třeba, co se týče, jak já sama o sebe se starám jako fyzicky. Když třeba nanáším krém, tak prostě to dělám s jemností, s laskavostí sama k sobě. Hodně, třeba když poslouchám hudbu, tak je jemná. Jo, že mi přijde, že já jakoby konstitučně, nebo jak jsme se bavili o těch citlivých lidech, tak prostě potřebuju tu jemnost a snažím se s tím dodávat. I třeba co se týče oblečení, vybírám si vždycky, pokud můžu, třeba biobavlnu, a když už nemůžu, tak prostě aspoň bavlnu nebo len, aby to byly prostě přírodní materiály. Samozřejmě netoxická kosmetika a tedy. No, takže co nejvíc jakoby jemnosti, různý takový pečující rituálky, které vám mnohdy ani nezaberou příliš času, ale je to třeba zejména v té koupelně, že jako já teda mám ráda jako studenou, nebo ne, že ráda, teď už asi jo ráda, ale že se sprchuju studenou sprchou každý den vlastně, mimo třeba před menstruací, tak mi to tak jako, nebo v rámci menstruace taky, tak mi to tak jako bere do zababušení se, takže jako teplá sprcha, ale jinak studenou. Ale třeba máš každé ráno teda, si dáváš jako tady tu. Jo, a vidíš, a to je docela, to mě docela překvapuje, že třeba já, když jsem to zkusila, a to je podle mě úplně v blbej moment, takový ten, kdy jsem měla fakt hodně vyčerpaný organismus, ale myslela jsem si, že jsem se jednou vyspala, takže teda už jako jo, šla jsem do ní, ale strašně mě to odkoplo, jako na dva dny mě to odkoplo, já jsem byla úplně, já jsem ležela na zemi, jako. Takže jsem do té doby říkala, aha, tady ne, tady moje cesta nevede. A nevím, jestli to znamená, tady moje cesta nikdy nepovede a jestli třeba jakoby si dám jenom nohy jako střídavě studenou, víš, jako, nebo jestli to je takový, tak tohle můj organismus asi nezvládne, takový, protože pro mě to je extrém. A zase něco, co já to nemám ráda, že to je jako extrémní, jakoby, přece jenom je to jako fakt stres do toho těla. Mě to tak jako evokuje. A pak jsem říkala, já víc toho stresu už jako nepotřebuju. Tak se teďkom tomu jako lehce to nechávám a spíš si jako otužuju jinou cestou. Jak to vlastně teďkom teda, když to mě překvapuje, to by mě vůbec nenapadlo, že ty bys si jako otužovala tímhle ten způsobem. Tak jak to, jak já tam jsem začala takovým tím ženským otužováním ve smyslu, doporučuje se pár přístupů, že buď můžeš mít to otužování třeba od loktů směrem k rukám a od hlavy dolů, pak to trochu budeš jakoby zvyšovat směrem k trupu, to znamená celý paže, celý nohy a pak teprve naposledy ten trup, že to je jakoby jeden způsob. A druhý způsob je, že ta voda nebude ledová, ale bude vlažná.
A takže budeš se sprchovat vlažnou vodou. No a já jsem zašla tím druhým způsobem, že jako vlažná a postupně jsem ubírala ty teplý vody a teď je prostě studená. A je pravda, že přes zimu je to většinou, když třeba zajoguju nebo když občas jdu proběhnout, tak potom, že vlastně je rozprouděná krev a je to jednodušší sprchy. Rozhodně bych nedoporučovala s jakýmkoliv otužováním začít anebo i pokračovat, když jsme zesláblí, když máme málo energie, když jsme nevyspalí a tak dále. Řekla bych, že na otužování je dobrý skočit tehdy, když jsme právě ve své síle, že to není prostředek k tomu, jak nabít tu obrany schopnost, ale jak si ji udržet. Jo, že když jsme oslabení, tak je potřeba na to jít od lesa, dělat jiné věci, třeba přes mikrobiom se posilovat obrany schopnost nebo jakýmkoliv jiným způsobem. A když už jí máme, tak jí chytnout za pačesy a sprchovat se, ať už vlažnou nebo studenou. No, a tohle nám ji udrží. Ale jako úplně jakoby rozjezd té obrany schopnosti, tam bych nedoporučovala otužování. Protože to právě nás srazí, že jo? Jak se stalo teplý. No, přesně tak. Takže to jsem moc ráda, že to říkáš, protože nechci to úplně jako zahazovat, ale přesně si myslím, že tam je potřeba si dobře posoudit ten stav toho těla a vlastně začít jako ve správný čas. Tak to je hezký, že to říkáš. Tak to máš. A ještě si ale říkala, že máš čikung. Teda to si psala, že čikung, to taky. Jo, tě vede vlastně v podstatě k jemnosti nebo tak. Jo, já jsem teďka stravinu čikungu, když jsem byla v Madridu, tak to bylo tai chi a nesmírně mě baví, jak to právě plyne v jemnosti. Mm-hmm. Že tam právě je to zpomalení a že jako kdyby se zastavil čas, tak prostě jenom vnímáme to, jak jsme a nejsou to, není tam ta mužská rychlá energie, ale právě ta ženská zpomalená, zjemněná a to je taková nádhera. To se jako fakt hodně užívám. Jak to říkáš, to vypadá, že jo. Ne, to já jsem to jednou zkusila právě takhle s mým kolegou a jako tam bylo takový zpomalení, to tak rychle na ten nervový systém jako se nalepí to zjemnění, to je neskutečný. Samozřejmě, když se necháš vést, tak je to krása. Já mám taky radši, když tu někam se vést, nechat třeba jako na lekci, než ta solo praxe je taková těžší. Takže děkuju za všechny tipy a děkuju za celý rozhovor. Já myslím, že jsme to vzali úplně všechno, že jsme to tak jako probrali. A možná ještě, jestli třeba ty sama chceš doplnit něco, co bys chtěla předat ženám, nebo na co je pozvat, nebo cokoliv tě napadne, co jsi třeba chtěla říct a neřekla, nebo nějaký poselství tvoje vlastní, tak jestli máš něco takového. Já jsem se teďka aktuálně je nemůžu ještě pozvat, protože budu mít webinář, minikurs a tak dále, ale ještě to mám zprovozněný a bude se právě týkat toho luna, ale ještě to nemám zprovozněný, tak zatím by mohly jít ženy si stáhnout na mojí facebookové stránce, pokud nejsou u mě ve skupině, tak můžou jít na facebookovou stránku a tam jsem teďka před pár dny dala e-book zdarma právě o menstruaci. Jakým způsobem je to 5 nejdůležitějších nebo nejvíc frekventovaných chyb, kterých se dopouští ve stravě v rámci menstruační fáze. Jo? Tak ten tam je jakoby odkaz na stažení toho e-booku zdarma. Tak pokud se to stáhnou, tak pak automaticky je pozvu na následující minikurs webinář, který budu pořádat, doufejme, že v listopadu. Takže to je kam je pozvat. A potom to, co bych chtěla zmínit, je že se setkávám se spoustou žen, který třeba pracují na sebelásce, na laskavosti k sobě samým, ale ještě to tam nezapadlo, ještě to tam není. Tak bych jenom chtěla vzkázat ženám, ať to nevzdávají, protože úplně jsem se z toho emotivně teďka tady to, protože je to obrovský téma a dojet se do cíle dá. Jenom je potřeba to nevzdávat. A to, k čemu se vlastně člověk může dopracovat, když do toho cíle se dostane, jak sám sebe může přijímat, jak sám sebe může vnímat a skrz tu jemnost
a skrz tu sebepřijetí a tu laskavost sobě samým, já vlastně potom můžu přesně takovýhle zrcadlo dávat a ukazovat to světu. Že už potom nevybuchuju jako ten čertík z krabičky. Že už prostě můžu se k těm ostatním lidem chovat právě s tou jemností, která ale vyvěrá z toho, že já sama sebe přijímám a já sama sebe mám ráda. A vím, že teďka se prostě o té sebelásce ve spoustě těch a tak dále mluví. A myslím si, že to je jakoby klíč ke spoustě věcem, ať už třeba co se týče tý menstruace, když jsme zmiňovali na začátku, v podstatě cokoliv. Tak i když se to může zdát jako nedosažitelná meta, tak to prostě nevzdávat a hlavně se pranířovat za to, že tam ještě nejsem a že prostě do prkínka. No tak jasně, do prkínka, no tak zítra bude líp a pozítří ještě líp. A když ne, no tak to nevadí, tak příští týden bude líp. Jo, a fakt dělat ty pidi krůčky a prostě to nevzdávat. Že to fakt stojí za to. Jo, to je vlastně souhlasím a jsem na to úplně nejvíc naladěna, na ty pidi krůčičky, protože to přesně pak není ten úkol, ale je to právě taková ta podle mě už větší ta radost, protože nikoho nezastraší si prostě dát minutu, o minutu víc na záchodě při čurání. Jo, že to prostě může být fakt takhle lehonký a je to úplně stejný a i v rámci toho, co třeba já mám s těma poporodníma ženama i jak opečovávat to tělo, že fakt všichni hledáme hrozně moc složitostí a to je jako těžký a to, co vlastně je těžký, tak to teda jako má pak jako to funguje, jo. Ale jako vlastně je to jako i s tím mindfulness, je tak strašně jednoduchý, to je hrozně jednoduchý, ale to je tak strašně, jako je to těžký to dělat, protože prostě jsme v tom modu neustálého dělání a málo jsme v tom bytí. A ono to zní strašně jako klišovitě, ale málo kdo takhle intuitivně dokáže vlastně žít. Jako to prostě ani, protože přesně jak říkáš, nemáme ty podmínky na to. Prostě na to nemáme ty podmínky. A pak podle mě my nejsme dostatečně jako silní bytosti na to, aby jsme si to dokázali prostě tak jako říct, tak jo, a já prostě můžu. A to je, si myslím, že dobrý, že jim tomu ty budeš pomáhat, že jim tomu budeš dělat tu průvodkyni, protože to je prostě za mě jakoby ten, prostě to nejdůležitější, jako mít tam tu podporu, aby ta žena prostě fakt nebyla na to sama, aby tam měla prostě ten pilíř. Takže za to moc děkuju, za to všechno, co si tady předala, za to, že můžeme spolupracovat takhle na dálku, to je vlastně jako paráda, já jsem za to strašně moc vděčná i si mi připomněla, že vlastně fakt ten online je vždycky tam přichází takový to, jestli to je to zpochybnění, jestli to je dost, protože přes ten online se přece jenom nepředá ten, jo, ten úplně ten kontakt, lidský dotek a tak a ta emoce, ale vlastně jde to na mnoha úrovních jinak, je to super a taky mi to sítí hodně, že můžeme pomáhat spoustě ženám, takže moc děkuju a já doufám, že se někdy vidíme živě, si to nějaký čas dovolí, no, tady ta doba a budu se těšit na cokoliv dalšího. A moc děkuju za pozvání, bylo to moc hezký. Tak jo, moc děkuju, mě si krásně, ahoj. Ahoj, ahoj. Pa, pa.